Čus lidi, ještě předtím, než to vypnete, nedivte se, ano, jsem na Maki kanále, to z toho důvodu, že vám chci říct, že momentálně s Maki budeme na jedné výstavě, momentálně v Lysí nad Labem, 9.11. budeme s Maki na výstavě Autosalon Kola, ale výstava, jak už jsem tady říkal, je v Lysí nad Labem a budeme tam s Maki jenom v sobotu 9.11. od 9 do 14 hodin. S Maki tam budeme mít svůj vlastní stánek, kde budete si moc koupit i náš vlastní merch, můj merch nebo i Maki merch, anebo samozřejmě si můžete přijít jenom pro podpis nebo pro nějakou fotku, však to přece znáte. Myslím si, že jsem řekl asi všechno, takže se na vás budeme s Maki těšit a určitě doražte. Takže asi si užijte videjko a za mě asi čus. Ahoj, já jsem Maki, jak dneska jsem u dobrodružňáku s Vendou. Čus. A Venda jde tamhle tady krásný. Mám lízátko. Máš, já ještě žádný nedostala, to je na prd. Už můžeš. Co můžeš? Oh. To je hustý, no. Jako je taková kravinka, ale koukal jsem se, furt to dostávám jako z mobů. Mhm, nevím. No, jinak, lidi, už jsem tady dodělala podlahu. Krása. Nádhera. Já si tady vezmu pár questíků, co jsme teďka tady dělali. Což jsou nějaký takovýhle CD. Tady CD a dostali jsme Random Chicken. Vendo. Random chicken? Random chicken. A to je a... jako, co to je jako, že... No, prostě vajíčko s random chicken. Náhodná slepice? Ano. Dobře. Rovnou jsem tady udělala, doufám, že mi to nepřeskočí, jinak velká kráva, teda malá kráva už vyrostla, ale nevím, která z nich je. A vypadá to, že tady máme dva bejky, takže jeden z bejků je to malý škvrně. Malý škvrně. Vendo, pojď ven a jdem hodit tu slepici, doufám, že... Nic nebude potřebovat, ale asi teoreticky zase jo, viď? Hoď to tam. Kohout. A udělala strašně takovou divnou hudbu to udělalo. Jo, slyšel jsem něco, a dáš jí tam taky? Jo, počkej, a kde já si to vezmu? No, v questech. A za co konkrétně nevíš? Za ten industrial hemp? Jo. Jasně, už to vidím. Přesně za to. Jo, Jezusi, ty máš mini lepičku. Jo. Počkej, oba dva se cítí v pohodě, takže doufám, že nic nebudou potřebovat. Uvidíme, no. Uvidíme. Jakoby, pokud nebudou v pohodě, tak je to Maki chyba. Žádný takový. A jinak lidi, můžete se všimnout, ty to tady posetý torčkama, protože Vendovi už vadili mobové. Total. Tak jsem tady torčkovala. Já kdykoliv jsem vyšel ven, tak prostě všude byly nějaký mobové a mobové. Já úplně ježí, tak jasný. Běžte do háje s tím už. No. Nevadí, nevadí. Jinak, Vendo, co máme na plánu? Já teďko dělám Squeezer, což je jeden z dalších questů, který, jo, Squeezer, ano, tady. Který by nám měl dělat nějaký oleje nebo něco takového. My jsme už tenhle ten Squeezer dělali, když jsme měli ven Maki Craft Smaky. Jo, jo, jo. Na konci úplně jsme to tam vytvářeli, ale nějak jsme se v tom nevyznali. Doufám, že teďko tady to bude takový přehlednější, doufám. No, doufejme v to, že nás to tady trošičku se i naučí. Takže teďko dělám trošičku na to, už jsem tam něco hodil do toho. Do kterého to děláme? Jo, do tohohle toho. Potřebujeme nějaký dva zelený, nějaký basic control circuity. Ale... Jo, počkej, nemáme to v téhle té čestce? Já si myslím, že něco někde bude mít, protože hlavně máme já jsem tady třeba... jeden. Ani nějaký. A normálně, lidi, já si tady dělám hezký kaktusy kvůli tomuhle tomu. A oni tam jsou? Aha. Ono to tam je? Mám dobře. Jenom ten zelený, mám jenom jeden. On stačí jenom jeden, ne? Ne, dva. Co? Možná potřebuješ dva. Tak aspoň ten ty kaktusy na to můžeš využít. Ne, ty kaktusy mám, ale já nemám tu zelenou, to basic control. Jo takhle, no, to no počkej, to jedno. Jsem ti chtěl říct, že já, tady jsme to nějak kraftili, myslím. No. Ano, to jsme měli jednou. Tohle zpátky uklidím. Mám takový dojem, že za nějaký určitý quest, jo, tady dám claim a dostal jsem ho. Jo, cože? Já jsem tady nějaký quest neměl vůbec ještě sebraný, takže máme to aha. Tam. Tak super. Jako abych se přiznal, já mám hodně questů, který jsem si ještě nesebral. Tak to je možná špatný, máme tady čestku. Určitě, okay. Je tam. To já to mám čestek a... Je jich tam hodně. Pak to modrý, to tady máme taky, viděla jsem tyhle ty ingoty ještě tam na té čestce, že jsi měl. Jo, jich tam hodně, no. Ale teďko teda pozor, potřebujem... Bucket mám. Hlavně potřebujem vykraftit motor. A to, sakra. To teda vůbec jako... Jo, ty, počkej, to není těžký. Není, no, nějaký stone, dva stony potřebujeme, 4 redstony, dva copper coily, no... Udělám goldový kolečko.
Dobře, tak já jdu dělat ty copper coily dva, protože to je z copper ingotu, redstone a tyčky. Jasný, já tady rozkraftím tyhle ty bloky, dám to tam. Rozkrafti si, co chceš. Budu mít kolečko, každý chce kolečko. Maky bude mít o kolečko víc. Hej. Dobře, tak nebudeš, no. Redstone. 4 redstony. A to je zvláštní, že na to Maky nic neřekla. Zdržu se komentáře přeci. Radši. Ano. Hele, ty copper coily... A ty stony musíš mít asi už upravený, viď? Počkej, k čemu ty copper coily? Proč jsem je dělal? No na to, na ten motor. Jo? Vidíš, já si říkám, proč to dělám. Jeli to. Nevadí, jo, jsem se spletl. Jo, vlastně jenom jednou. Dobrý, takže to uděláš taky motor? Jo, počkej, mám už všechno. Šizl, vypadá to... Šizl? Nic, mám asi, tarticky. Šizl? Ačkej, teďka nevím, jak to patří. Tam stačí prostě klasický stone, no. Tak obráceně jsem to dala. Redstone do rohu. Ne, tak jsem to měla dobře. Máš počkej. To? Ne. Minutku. Jo, já to dávala blbě, ticho. Dobře. Nebudem nic řešit. Já si taky myslím. Tak jo. Já tam se nedávala. Aha, tak já potřebuju jiný stone. Klasický stačí, ne? Já jsem dala briky. No, tak mi dej dva. Raz, dva. Jsem je zahodila. Máš je tam. Krása. Mám to. Super. Super. A budu mít auto? Když máme motor? Ne, máme tohle. Oh, tak jo. A k čemu to vůbec je, abych se přiznal? Tady je napsáno, že squeezer je stroj, který se dělá na to, aby jsme mohli teda produkovat nějaký seed oil, jo. Nebo další nějaké jiné tekutiny. Aha, teďka budeme potřebovat, no seed oil, budeme potřebovat nějaký sapling chestnut. Jo, počkej, neměli jsme ho? Možná. Seed oil. Můžeme udělat teda ten seed dolů. Oil, ten olej uděláme, jo, teda. Tak já ho dám na zemi. Potřebujeme, na zem. Jo, potřebujeme seed oil cell a teda ten chestnut sapling, myslím, že jsme teda měli, jak říkáš, no ale my, no jo, počkej. My potřebujeme, napájet to něčím. A možná ten chestnut sapling jsme nakonec neměli, ti říkám, si řeknu. Sakra, nevadí. Jdeme se tím zapojit a počkáme chvilku. Nedíme si teďka, tady jsme lámali si hlavu, jak to vlastně zapojit. Energie nám do toho šla, ale furt tam bylo, že to nemůže pracovat a... Strčila jsem tam věc a udělalo to seed oil. Ano, jo, ale koukám, že už to funguje, že to v podstatě chtělo jenom semínka, jenom já si tady spíš lámu nad tím, jak dostat teda jako ten chestnut tree. Jasně, a potřebuje to jenom energii, což tyhle ten samotný solární panel to nestíhá, tak já tam strčím někdy, kde už mám víc tohohle. Ano. Ne, teďka to zase už nefunguje, ono to fakt potřebuje tohle. No nevadí, jak to chvilku prostě bude trvat. Už to tam má 60, ani nevím, kolik se toho do toho vejde. Do toho empty cell, nebo co to je. Myslím si, že 1000, pokud se nemýlím. No tak to tady budeme sakra hodně dlouho. Nevadí, počkáme si. Tady jde o to, že my jsme spíš potřebovali právě ty ořechy z těch stromů. Jasný. Yeah. Ale jako teďko na to koukám, že ty chestnut saplingy se prej spavnujou v lese. V lese, jo, takže se chceš vydat do lesa. Jako teoreticky můžeme jít... Na zdraví. Do nějakýho lesa jako, anebo, počkej, co to tady vidím? Aha, tak to je on. Já jsi se měl srandu. No vidíš, já už jsem ho prostě nikdy měla, akorát jsem to neměla v Česce. No super, tak máme... Dobře, tak nikam nemusíme. Hej, tak toho jsem si nevšiml. Dobře, no tak... Ale stává se, jo, hele, stává tak se. Tři ořechy já si nechám pro sebe a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, tak. Tři ořechy si já si nechám a potřebujeme klasický sapling, aby jsme teda vytvořili chestnut sapling. A... Já prostě budem ho mít, ale nevím, počkej, máme nějaký vůbec sapling klasický, jakýkoliv úplně?
Absolutně nevím. Já zatím teda jako bych se přiznal, žádnej nevidím, protože... Absolutně nevím. Ne, nejsou tady nikde. Tak jdeme kácet stromy. Takový ty klasický normální ty klasický, stromy. Jo, já jsem je hodila sem do lávy. Tak seš vůl. Před dílem. A já jsem nemohla vidět, že to budu potřebovat. Dobře, no tak já jdu pokácet strom, no. Ne, to je zrovna ten, ale ten, co ti dává ořechy. No je, no, ale mám z toho aspoň ten sapling, víš? A ty ti... čoka. Dám ale si. Já ti vytvořím novej. Jednoduše. Hrozný. Ale čestná sapling. Mám ho. My budeme dlouho čekat. A submitnutý to je, to na tím ti tady placenu a čau. A máme navíc dřevo aspoň. No dobře. Budiš ti odpuštěno. Já se jako myslím. Hrozný. Jako jo, no. A nebo, počkej, já zkusím tu selu vzít. No. Jako... No. Víš ty co? Já, tohle bych možná mohla... Nevytváří no. To nějak málo ty energie? No právě taky mi to přijde. Víš ty co? Uděláme jednu věc. No, počkej, možná nebudeme tady mít ještě solární panel, že? Ne, solární panel hodíme do řitě. Dobře, zkus to. Ale solární panely tady mám ještě dva. Ale tak ty jsi tady dělala baterku, že jo? Tak tady napojíme no tu baterku. No to jsem už zkoušela. Hele. Can work. Sakra. Právě. Dej to pryč, dej tam ten solární. Tady máš jeden solární panel. No a napoj to k tomu. Další solární panel. Co se tady vůbec dala? Energy cell? Jo. Jsem tam jenom strčila. Je. A už to vytváří to víc, takže by to teoreticky možná mohlo fungovat. Už to jede rychlejš, už to stíhá. Jo. Sice by se nám ještě určitě hodil ještě jeden, ale tohle náhodou jako cool si myslím teďka. Už tam dala ty tři. No co, když je máme, tak to aspoň využijem, ne? Jo, ale to je pravda, aspoň se nám to vytváří, ale mám tam teda teďko 150. Jsem zvědavý, kolik teďko kolik dostaneme z toho čestnatu. Teď se nám tak a teď to uvidíme, hele. Koukej na to, 160 tam je a uvidíme, co se stane, jak se teď to z tohohle dostane. Co myslíš, kolik typuješ? Nevím, dělej šup. Ať už to je, viď? Jo. Onem, dodělej ten ořech. Ale dobrý, to je vlastně o polovinu víc, jsme dostali 150 z jednoho čestnatu. Jo, jasně, ne. To je hustý, to je celkem dost. To je celkem dost. A možná v podstatě můžeme to takhle i klidně nechat, než se nám to teda vytvoří a mohli bychom jít počkej, na... Počkej, tím pádem, teoreticky, kdybych tamhle mám ty seedy, jakoby ve vítu, tak by to teoreticky dávalo taky, viď? No, to by to tam mělo dávat. Jo, seber si tam ještě sapling, jsem tam viděla. Ten bych tam taky mohl do toho strčit, viď? No, teoreticky jo. No, a já jsem chtěl říct, že bychom no. Místo toho, že teď teďko čekáme, tak místo toho bychom mohli teď udělat... To, počkej, už jsem to sebral, no. Jo, sebral jsem to. Že bychom mohli ještě vycraftit jednu věcičku, co máme jakoby nad tímhletím skvízerem v... Jo, nemůžu to tam dát. Může nad být? Nad tím skvízerem, který se jmenuje pulverizer. Ok. Což je, že ti změní blok oreček aha. Na dva nějaký dusty. Jo, to je tohle... Oh, počkej, tarticky. Jako nějaký prášek to udělá. Jo, to není těžký. Těžký. Ty jsem myslela, že to takový ty kolečka, že to bude těžký, ale to není těžký. No, a motor jsem ještě našla v jedné čestce. A nebo maky se na to můžeme vykašlat, protože my už to máme hotový. Aha. Jakože 910 už tam máme, takže teďko jak se dodělá tenhle ten, tak máme. Tisícovka. Je. A, super. Máme to. Takže a claim. A nepotřebujeme dva? Ne, máme to. A v podstatě z těch questů máme hodně toho jsme dostali. Nechci si vzít oříšky? Ty kráso. Ne, já ty oříšky dám asi do tohohle toho. A mám pistol. A my musíme teďka udělat steel? Steel? Filtr? Co? Electronic? First... Ne, first steel. Steel, co to je steel? Steel, pardon. Jsem to prodloužila. Steel is a machine that refines fluids for... Aha. Jo, jasně, že on předělává tekutiny na něco. Na něco. Takže, tady počkej, třeba, že... kompastor, to jsme dostali teďka? Ne, počkej, ne tekutiny. Něco na tekutinu taky, ale na nějakou pustí. Jinou. Že tady třeba no. Máš například, že předělá biomasu, což je třeba, nevím, ty seedy a takovýhle prostě jakýhle různý blbosti. No. Třeba to předělá na etanol. Nebo seed oil předělá na... Cooking oil, takže bude moc vařit na oleji. No,
Okej, okay, sice my nevaříme, ale dobře. Jo, no, ale tak máme to tady, že bychom to teda měli udělat. Je to vcelku jednoduchý, co tak na to teď koukám, sice potřebujeme ten liquid cleaning tube, to takový to zelený, jak jsi říkala, že na to potřebuješ ten kaktus. Jeden tady stále máme, ale musím udělat, což nevadí, Hele, aha, no. My ty kolečka máme taky. Fakt? No. No, my jsme to asi kraftili už předtím, no, jako je to možný, Maki. Je to možný, počkej, a potřebujeme ten motor, co si tam taky dávala už nějak. Tak to tam můžeš pomalu do toho dávat a já ti tam hodím zase nějaký jo, já jenom udělám, jiný věci. To jsem nechtěla. Já ti tam hodím ty pláty. Jo, já udělám ještě takovou tu zelenou tyčku, protože mám jenom jednu a potřebuju jich víc. Dobře. Ježišmarja, jak to tam bylo? Doprostřed, dvě okolo, zelený a zelený. Ok. Už si to zase nepamatuju. Počkej, ten motor jsem vzala? Nevzala. Nevzala, myslím, že no. Já už to dám, máš takhle teďko předpřipravený jo, trošičku. Tady je motor. Dám ti tam dva buckety, jo? Abys to tam taky měla. Máme tohle, a jenom máme. Dvě zelený, zelená. Myslím, že to bylo takhle. Já si to vždycky nepamatuju. Jo. Dva modrý. To, ještě máme dva modrý. Maki, jak se dělá bucket? Nevím, ale někdy je tady máme. Jo, jo. Jeden mám, kolik jich potřebuješ? Dva. Dva, jeden mám, někde ještě tady musím mít, mám tady bucket s lávou. Tak ten můžeme zničit, v podstatě lávu máme. Dobře. Tak já jdu někam, já jdu vychrstnout někam. Někam jít vychrstni. Jo. Jsem. Mám dva bagety jsem chtěla říct. Máme bagetu. Kam to musím dávat? Do stran? Jo, přesně tam. A ještě poslední věcičku, no. Jo, filtr. Elektro. Tu modrou, ty modrý ingoty máš? Elektrola, vezmu. Mám jich 7. Tady jsou taky nějaký. Manastýl, tady nic jiného nejde už. Jaha, já je mám u sebe. Je. Yeah. Byly jenom dva, to je v klidu. Stejně bys to nemohl udělat. A počkej, proč mi je dáváš? Ty je nechceš? A ty to nechceš udělat? Jo, sorry. Takže... Filtr... Jo, sticky máš? Ne. Ještě ti dám dva. Dobře. A tyhle ty sítě máš? Chceš je? Kraftíš ty. Aha. Jibogo, chceš ale potvora. A tak, aby to lidi viděli, jak se to dělá všechno podobně. Já už si no. Zase nepamatuju. Kde jsou ty tyčky? Po stranách nebo okolo? Já mám jenom dvě tyčky, jsi mi dal. Jo, teď mám ještě další, já myslím, že máš jiný. Ne, nemám. Dobře, tak teď mám tři ještě, tak raz, dva. To je hrozný lidi, že? Tak jsem to dala naopak. Já ti dám hrozný. Mám to! Dobrý, jsem zrovna chtěl říct, že v rohu... Mám to. Ty jsi potvora. Yeah. Dobře, styl, tak nevím, kam ho napojíme. Já ti klidně přinesu další trubky, mám ještě dvě. Dobře. Tamhle ti běží creeper. Už dement. Ale tak já ti to napojím takhle. Idiot. A ještě pak to napojíme z této strany. Jak kdyby tady byl útok nějakých creeperů. Třeba jo. Co to? Bože. Třeba jo. Ne. A pak ti to tady ještě napojím jednu. Dej to sem. Can work. Aha. Protože máme noc, jo, tak máme já noc. Se jdu vyspat. Oh, to je hustý, čučte na tohle. Jak je tam takový ten zelený plamínek pod tím, to je hustý. Zelený plamínek? No, zelený plamínek pod tím je. Tak dej mi minutku, já ano, se vyspím spinkej. A jdu se na to taky podívat. Jo, už to tam dává. Jo? Jo. Jsem tu. Oh. Se aspoň nabije teďka, když tam ještě nic není. Ale absolutně nevím, co tam budem dávat. No jestli chceš, můžeme tam dát teda ten olej. Nebo co přesně konkrétně teďko potřebujeme? Máme nějaký další questík, který na to koukám. Jo, já staří v claimnu. Já to taky claimnu. Green slime block, dva silikony. To je dobrý nádou. Slime... Cooking oil. O, oh, poisonous potato. Fluid transposer. Nechci, děkuji. Poser. Transposer. Co? Aha, dobře. Jaký poser? Nevím, tam byl poser, tak poser. Hele, máme udělat teda ten
cooking oil a ten se teda dělá z čeho konkrétně teda vůbec, ani bych se přiznal, ne. Možná když tam hodíme teda seed oil, tak se nám tam teda hodí seed oil. Ale my potřebujeme ten fluid transposer. No to koukám, dělá se nám to nebo ne? Tady máš dokonce i oil generátor. Třeba možná víc. Divný. Já teďko nevím, jako jestli potřebujeme více toho oleje, nebo... Kanola pres, ježiši. Maky, napojíme to všechno zase teďko do toho, jo? Tak já tohle vykopu. Ne, neděj to, já bych se bál toho, že když jo, že by se to ztratilo, počkej, tak já... Jo. Tak já to přesunu. To bude právě asi lepší, já tohoto taky odpojím. Tohoto zničíme a... Je takový fajn, že to můžeš přemysťovat a že se ti to nezničí. No. Hele, šup, takhle jsem to napojil. Super. Koukám Chceš na to. Ještě? Hele, ještě, jo, ještě by to chtělo, no. Ještě nějakou tu další energii. A jako to asi to jede, ale jako nevím, jestli to děláme správně. Papír. Nevím, teď asi neporadím. 1 mb seed oilu by se měl předělat na 1 mb cooking oilu. Problém je v tom, že máme 870 mb aha. seed oilu, ale nevidím, že by se něco dělo. Je možný, že tam nahoře, no. jak to tam je taky to zelený s tím černým, že ono to neustále jde dolů, vidíš, tak to teď klesá dolů. Jo, protože ono to nestíhá dávat energii, víš. Stíhá, teď jde v pohodě, na to koukám. Teď furt to klesá. Když tam skoro nic není, no, jak to hned potřebuje. No, furt to pracuje. No, jako jeho pracuje toto, ano. Tak uvidíme, co se stane, až to klesne úplně až dolů. Tak já tohle odpojím. Empty things with pipetite, vtf. Jo, teď už to možná půjde líp, že jsem jedno odpojila. Jo. Jako uvidíme, jak to dopadne teďko, musím jako to v podstatě nechat. Jako jde to furt níž a níž, no. Mám v inventáři bordel. A ten prej cooking oil je daleko efektivnější než jako olivový olej prej. Jasný. Přepálený. No, přepálený. no a já nevím, jako, jak to potom bude dopadnout, jestli tohoto bude teda všechno ohledně tady toho squeezeru nebo celkovýho. Ale... Hele, slepice tě už vyrostla. Jo, a co máme? Nevím. Dalšího kohouta. Jo. To si děláš srandu, ne? A jo. Rock rooster. Jak se jmenuje tady ten? Ne. Island Red Roost. Ten na prd, máme dva kohouty. A jak vypadá slepice? Nevím. Možná bílá? Nevím. Já nevím. Budem doufat, že... Cooking oil máme. Jo? Paráda, máme 130 cooking oilu. Takže počkej, já tam přidám teda další olivo... seed oil. Ano. Hodím ho tam. Ano. Máme tam 1740 a my teďko v podstatě už musíme jenom čekat, než ono se to prostě předělá. Jasný. Bohužel, a aby jsme to pak mohli zase vzít, že jo? No, bohužel to teda trvá fakt hodně dlouho, potřebujeme mít minimálně 1000, aby jsme to prostě nahrabali. Je takový na prd. Maximálně, kdybych teďko, no, já na to právě. Ale tak to si myslím, že bychom mohli získat dalšího dílu. Určitě. Takže lidi, zase jsme postoupili. Jo. A máme olej. Jo. Sice nechápu teda, k čemu to budeme požívat, ale máme olej. Uvaříme maky v oleji. Hej. Takže se uvidíme u dalšího videjka, který bude u Vendy opět v pondělí. Takže se mějte krásně a čus. Čus.